Kapitán Klos. Hotel Excelsior. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tvoje dovolená platí. Ano, v sobotu odjíždím do Turingy. Ne, pojedeš do Gdaňska. Stalo se něco? Naše skupina v Gdaňsku byla zničena. Šéf naší první skupiny je mrtvý. Myslíme si, že je zrádcem někdo uvnitř. Teď poslouchej. Nejbližší středu. 18 hodin v hotelu Excelsior v pokoji číslo 217 bude jeho nástupce. Nevíme, kdo to je. Máš 3 dny na to oznámit mi, jestli tam budeš moci jet. Kdo vydal příkaz? Setkáš se s ním při vycházení z nádraží. Se podívej na plán města. Promiňte, pane poručíku, kontrola dokladu. Prosím. Děkuji. Dovolená? Snad umíte číst, seržante? V pořádku, pane poručíku. Hezkou zábavu. Děkuji. Kontrola dokladu. Rychleji, prosím do krytu, prosím, tamhle do krytu. Tak, prosím, prosím, scházejte rychleji. Rychleji, ano, prosím. Tudy, prosím, tudy. Frederiku, jděte také do krytu. Někdo tady musí zůstat. Řekl jsem do krytu, zůstanu tady já. Musíte jít přeci na střechu. Dobrý večer. Chtěl bych si pronajmout pokoj. Pojďte i hned do krytu, prosím. Pokoj vám, pane poručíku, pronajmeme, ale nejdříve jděte do krytu. Tak, prosím. Naštěstí byl poplach odvolán. Omluvte mě, pane poručíku. Frederiku, ubytujte pána. Já musím jít říct našim hostům, že byl alarm odvolán. Ano, omluvte mě. Pane poručíku, dnes se nám to vyhnulo. Čím můžu sloužit? Doporučil bych apartmá s koupelnou a telefonem. Jiné pokoje mají také telefony, ale spojení je přes centrálu. Samozřejmě rozdíl v ceně tu je. Jsem tu jen týden na dovolené. To apartmá si vezmu. Máte pravdu. Žijeme jen jednou. Dám vám apartmá číslo 222, je to první patro. Ještě musíme vyplnit pár formalit. Kdo to je? Přinesla jsem vám boty.
Počkejte chvilku. Děkuji. Krásně vyčištěné. Děkuji. Promiňte, zapomněla jsem se zeptat, kdy budu moci uklidit pokoj. Zanedlouho. Já se také omlouvám, protože jsem vám zapomněl poděkovat. Prosím. Oh, děkuji vám. Dobrý den, pane poručíku. Doufám, že se vám spalo dobře. Ti prokletí Angličané nám dnes dali pokoj. Budou-li příště nálety v noci, tak mě prosím nebuďte. Všichni by měli jít do krytu, ale když k nám přijedou němečtí důstojníci na dovolenou, tak je ze zásady nebudíme. Tak, no. To je pan Georg. Volám z nádraží v Olivii. Souhlasí. Za hodinu před katedrálou. Dovolíte? Ano.
Můžu se prosím podívat do vašich novin? Je mi to líto, ale jsou včerejší. Máte zápalky? Zakouříte si? Ne, děkuji, kouřím jen doutníky. Jakou značku? Před válkou jsem kouřil havajské od firmy Pedro Gomez. Hezké počasí. V loni touhle dobou pršel. Déšť se sněh. V pořádku. Myslel jsem, že jsem něco spletl. Katedrála je majetkem dvora krále Artuše. A za hodinu znamená hned, ale vy jste nešel ke mně blíž. Opatrnosti není nikdy dost. Informoval jste centrálu, že šéf je mrtvý. Jak jste to věděl? Normálně. Ve skřínce, kde jsme si nechávali s Hubertem, tedy šéfem, informace jsem našel zprávu o tom, že je mrtev a že byt, který pronajímal pod jménem Erik Kopke, je prozrazený. Kdo ještě věděl o té skřínce? Jenom číslo 2. Víte, kdo to je? Bohužel ne. Víte, jaká organizace je? Každý z pětice znal jen šéfa, mezi sebou se neznali. Mohli ho znát pod různými jmény. Používal minimálně 3. Číslo 2 znal všechny. Ale o jeho funkci věděl jenom šéf. Co jsou to za lidi? Naši lidé. Například učitel tělocviku Diderliš. Němec? Musí být Němcem, tak jako všichni tady. Hans Diderliš neboli Jan Derlač. Rozumím. Co víte o smrti šéfa? No, ještě nic. Po obdržení této informace jsem veškeré akce zastavil a informoval jsem centrálu. Na nádraží jsem umístil trojúhelník a čekal jsem. Spolu s číslem 2 musíme zjistit, kdo z poslední čtveřice zradil šéfa. Nemůžeme vyloučit náhodu. Ano, ale nemůžeme nic udělat bez čísla 2. A co, když on ho zradil? To je vyloučené. To bych s vámi teď nemluvil. Leda při konfrontaci s gestapem. Ano, to je pravda. Máte napsané datum setkání s číslem 2? Ano. Přijel jsem dřív, abych se tu porozuměl. Zkontroluju organizaci. Do zítřka. Je nutné zkontrolovat, jestli všichni zůstali. Ovšem bez rizika. A také zjistit, zda si někdo nezměnil adresu. Dobře. Nechám vám zprávu na hřbitově v Sedlicích. Na hrobě rodiny Fibigové. Za hlavní bránou půjdete první alejí vpravo. Dobrý den, pojďte dál. Přišla jsem jen na chviličku. Kde jsou děti? Ještě se nevrátili ze školy. Prosím, sedněte si, sedněte. Promiňte ten nepořádek, ale v noci jsem byla v práci a ještě jsem nestihla uklidit. A musím dětem uvařit oběd a pak jdu zase do práce. Ach jo. Dáte si čaj? Ano, tady je pár sušenek pro děti. Rozmazlujete i paní Hajcerová. Nevím, jak se vám odvděčit. Člověk sotva vydělá na brambory. Možná, že bych vám mohla třeba v kavárně nebo doma uklidit. To je hloupost, to nepůjde. Sedněte si, prosím. Ano, hned. Chtěla jsem se vás na něco zeptat. Poslouchám, paní Hajcerová. Říkala jste, že někdy k vám do hotelu přijíždí majitel firmy, která vyrábí mýdla. Je to nějaký Dán nebo Holanďan? Ano, to souhlasí.
Je to velice milý pán. Vždycky mi dává pár reklamních mídel. No, to víte, mně také době došlo mídlo a to, co dostaneme v obchodě, to není k ničemu. Možná, kdybych se s tím pánem mohla vidět, koupila bych si od něj něco. Můžete mě s ním seznámit? Teď u nás není, ale jakmile přijede, povím vám to, nebojte se. Budu vám vděčná. Skvělý čaj. Ale už musím jít. Děkuji. Pozdravujte děti. Příště jim zase něco dobrého přinesu. Mohla bych vám půjčit pár marek, jestli chcete. Víte, že to nemáme lehké. Jestli byste mi je půjčila, vrátím vám to hned po výplatě. To je maličkost, nespěchá to. Nevím, jak vám mám poděkovat. Nevím, kde bychom bez vás dobře byli. Dobře, dobře. Tak naschledanou. Naschledanou, naschledanou. Děkuji a naschledanou. Naschledanou. Vám. Pojď, miláčku. Hlídejte ho lépe, sestro. Tak, prosím, pane poručíku. Čem vám mohu pomoci? Zhubnul jsem trochu. Mohl byste mi tu uniformu zmenšit? Samozřejmě, pane poručíku, s radostí. Hezká uniforma. Byla asi málo nošená. Taková je doba. Málo kdy se chodí v nejlepších uniformách. Vemu vám míry. Pane poručíku, určitě jste na dovolené. Ano. Možná byste chtěl na těch pár dní civilní oblečení, že jo? Hezký oblek. Je akorát tak pro vás. Můžu vám ho prodat nebo půjčit. Často se mi stýskalo po civilním oblečení, ale myslím si, že bych v něm teď nedokázal chodit. Rozumím. Rozumím. My Němci se cítíme bez uniformy jako invalidé. Udělám vám to na zítra. Už na zítra? Skvěle. Máte málo práce? I teď v době, kdy většina Němců chodí v uniformách? Sám jste, pane poručíku, říkal, že teď se málo chodí v nejlepších uniformách. Hezký pes. Promiňte, to jsou nervy. Rozumím vám. Rozumím.
Heil Hitler. Toto je dobré místo, v klidu si můžeme popovídat. Ano, skvělý nápad. Co je nového? Mám několik informací o hotelu Excelsior. Šéf u nich měl apartma, byl tam jednou měsíčně. Jako boháč. Von Hagen. Který pokoj? 217. Můj informátor říkal, že v hotelu stále čekají na von Hagen. Gestapo ještě nepřišlo na to, že je spojitost mezi von Hagenem a Kopkem, který spáchal sebevraždu ve svém bytě. To je novinka. Odkud je informace, že to byla sebevražda? Dozvěděl jsem se to od čísla 2. Řekl, že chvíli potom, co do bytu vtrhlo gestapo, přijela před dům sanitka. Mrtvola byla převezena do márnice u nemocnice Maří Magdalény. Byla to charakteristická otrava kyanidem. Pojďme k baru. Co naši lidé? Emma Schmidtová si nezměnila adresu ani práci. Dále hlídá dítě velitele SS. Ingrid Heitzerová má stále kavárnu na stejné adrese. Navštívím jí. Ernst Pfeiffer mi zužuje uniformu. A ten informátor z hotelu je jistý? Byl to nápad kuchaře. Je to Polák přivezený sem na nucenou práci. Je tu ještě jedna informace, které moc nerozumím. Slyšel, že jeden z číšníků lhal majiteli hotelu. Ten poslouchal jako beránek, i když je o něm známo, že se s lidmi moc nemazlí. Zajímavé. Podívejte se na toho číšníka. Dozvěděl jsem se o něm, že je to lenoch, alkoholik a že vůbec nevychází z hotelu. Je nutné zjistit, od kdy pracuje. Vy mě podceňujete, pane. Pracuje od 16. minulého měsíce. Takže 2 dny po zmizení Huberta. Možná, že si gestapo spojilo Kopkeho s von Hagenem. Poslouchejte. Pozítří kolem 18. hodiny je třeba zneškodnit toho číšníka, ano? Není potřeba ho zabít. Stačí ho jen opít. Řekl jste mi toho hodně. Věřím vám. Moc ne. Úplně. Ale oba víme, že nesmíme říci nic navíc, než je zapotřebí, ano? Pojďme, končí přestávka. Podívejte se nenápadně na schody. To je Ingrid Heitzerová. Levá, levá, raz, dva, tři, čtyři, levá, dobře, levá, bravo. Levá. Velitelé s nimi nebudou mít žádný problém. Jsou úžasní. Jste velice dobrý učitel, pane Diderliš. Znáte mě? Chtěl bych s vámi mluvit. Dejte dětem pauzu. Samozřejmě. Družino! Stůjte! Rozchod! O co jde? Ale tady. Jsem důstojníkem Abwehru. Pojedete se mnou? Samozřejmě. Jen si ze školy vezmu sako, dobře? Dobře. Počkám na vás u auta. Pospěšte si. Je to silný muž. Ani nemrknul okem. A co, když s námi pojede? Zkusíme z něj něco vytáhnout. Pane učiteli, nějaký důstojník se na vás ptal. Vím.
Prosím, řekněte řediteli, že jsem musel na několik dní odjet. Důležité rodinné události. Ano, pane profesore. Profesor Diderliš odešel před 10 minutami, pane poručíku. Nemohl jste ho minout. Je tu nějaký jiný východ? Je, přes kotelnu, ale proč by měl pan profesor jít přes kotelnu? Odjel, vrátí se za několik dní. Mám mu předat nějaký vzkaz? Ne, děkuji. To mi stačí. Takže jsme domluvené, ano? Pracujete zítra odpoledne v hotelu? Ne, jen ráno, kdybyste si přála, tak... Ne, to je maličkost. Děkuji vám ještě jednou. A pozdravujte děti a kupte jim za mě něco dobrého, ano? No, co to děláte? To není potřeba. Vždycky jste na mě tak hodná, kdybyste něco potřebovala. Tak... Naschledanou, ano. Naschledanou, děkuji. A, naschledanou, budu čekat. S umělým sladidlem nebo s cukrem? S cukrem? A s úsměvem. Mohla byste připravit ještě jeden šálek? Druhý. Čekáte na někoho? Vystydne to. Čekám na vás. Zvu vás na šálek čaje s cukrem. A s úsměvem? Samozřejmě. A co, když přijdou hosty? Hloupost. Dobře. Ale jen na chvilku. Prosím. Kdyby mě viděla paní Ingrid... No, paní Ingrid. Jsme v kavárně Ingrid. Paní Ingrid Heitzerová je majitelkou. Paní Heitzerová? Znal jsem někoho s tím příjmením, ale zahynul. Muž paní Heitzerové také zahynul. Válka. Můj kamarád Otto paní Heitzer byl kapitán. Skvělý člověk. Řekl jste Otto? Otto Heitzer? Musíte se vidět s paní Ingrid. Její muž se jmenoval Otto a byl důstojníkem. Zahynul v Řecku? Ano, myslím, že ano, v Řecku. Musíte počkat na Ingrid. Rád počkám na manželku mého kamaráda. Moc jí měl rád, ukazoval mi její fotografie. Asi je hezká. Moc, tady jí máme. Paní Ingrid, pan poručík Klos znal vašeho manžela. Dobrý den. Vezmi můj plášť. Ano. Jdete za mnou? Vlastně ne. Slečna Luci řekla vaše jméno a já jsem jí vyprávěl o svém kamarádovi. Fotografie vážně nelhala, jste opravdu moc hezká. Otto vám ukazoval mé fotky? Ano, byli jsme společně v Řecku. Sedněte si, prosím, pane poručíku. Budeme potěšením. Chudák Otto. Byl u mě na dovolené 3 týdny před smrtí. Bál se tam vrátit. Asi to cítil. Není to lehké se vrátit z dovolené. Mě to čeká za pár dní. Proto jsem rád, že jsem vás poznal. Nemám tu nikoho. Kdybyste chtěl, mohla bych vás provést po Gdaňsku. Nechtěl bych vás obtěžovat. Luci, přines mi šálek kávy. Ano, paní. Kamarádi mého muže jsou vždy mými hosty. Jsou to blízcí přátelé. Kdybychom se mohli vidět. Kdybyste chtěl dnes, tak třeba večer.
Jsou to tyto dveře, číslo 66, pane. Díky. Podezříváte mě? Prosím, přiznejte to. A vy mě? Tak trochu. Mám kyanid. V takových chvílích nemyslím na kyanid. Co je s našimi lidmi? Mám zprávu od čísla 2. Zítra bude čekat na smluvenou dobu. Náš učitel tělocviku hned utekl do svého ukrytu. Svoji hospodyni ale musel telefonicky varovat, protože našemu člověku řekla, že odjel na několik dní k rodině, která je na vsi. Nechte mu vzkaz v jeho poštovní schránce, že to byl jen cvičný poplach. Ať se vrátí do školy. Další. Krejčí. Ernst Pfeiffer nevychází z obchodu, bydlí tam. Neskoušel ani telefonovat. Můj informátor z gestapa ho odposlouchal. O Ingrid Heitzerové nemám žádné zprávy. Christiansson je agent dánské firmy s mídlem a jezdí po státě. Dál? Emma Schmidtová. Má vycházky ve středu. Zítra je středa. Okamžitě mi hlaste, kdyby někdo z naší pětice zkoušel hledat kontakt. Ten, kdo bude hledat kontakt, bude určitě číslo 2. Dobrý večer, pane poručíku. Dobrý, co nového, Frideriku? Víte, co píší v novinách? Opět úspěchy na frontách. Odtrhli jsme se od nepřítele. Pro vás lidi v civilu, odtrhnutí od nepřítele, to není úspěch. Já nejsem civil, pane poručíku. Já si pamatuju, jak jsme se v roce 16 odtrhli od Francouzů. To byla radost. Nemluvme o válce, bude na to čas po vítězství. Prosím. Děkuji, pane Christiansone. Díky. 223. 223? Tak to je můj soused. Před válkou jsme pronajímali 222 a 223 párům, které chtěli být spolu sami. Víte, o čem mluvím, pane poručíku? Tak to opravdu bylo. Ty pokoje jsou spojené? Nevšiml jsem si. Jsou spojené balkónem, pane poručíku. Aha, tak to je mi líto, že pan Christiansson není krásnou brunetkou. Dobrou noc. Dobrou noc.
Co, pane poručíku? Neviděla jste tudy někoho jít? Ne, nikdo tudy nešel. Kde jsou schody pro personál? Tamhle, pane poručíku. Knoze! Promiňte, pane. A to jste vy, pane poručíku. To je ale setkání. Pes vás poznal a začal se radovat. To je od něj milé. Mám pro vás hotovou uniformu. Čekal jsem dnes na vás. To je opravdu náhoda, že jsme se potkali. Máte pravdu. Je to zvláštní náhoda. Chodíme tudy každý večer. Je to naše obvyklá procházka. Wolf si musí užít svobodu. Kdy si přijdete pro tu uniformu? Přijdu zítra. Skvělý pes, je dobře vycvičený. Dobrou noc. Mějte se pěkně. Dobrou noc, pane poručíku. Co tu děláte, pane poručíku? Oj, to není dobře. Před chvílí odcházela odsud nějaká žena a neviděl jsem jí přicházet. A vás jsem viděl jít nahoru a vy přitom přicházíte zvenku. To je všechno díky těm létům. Zajímavé. Můžu si zatelefonovat? Ano, prosím. Není signál. Už se zase zablokoval, pořád se to kazí. Pan Lemmer ho chtěl vyměnit, ale víte, jak se teď těžko cokoliv schání. Hloupost, zavolám od sebe spokoje. Mám přece přímé spojení s městem. Vy? Já si dám taky koněk. Takže dvakrát koněk a jedno pivo. Takže dvakrát koněk a jedno pivo. Vypadáte opravdu krásně. Jak jdou obchody, pane Christiansone? Nestěžuji si, pane Obersturmführere. Prosím, na vítězství. Na vítězství. Na vítězství. Napijeme se ještě? Chcete rozhazovat, Hanzi? Víte, kolik byste dal kuponu za ten koňak? Dovolená mi končí, nemusím šetřit. Číšníku? Kam to jedete? Ještě dva koňaky, prosím. Armádě se říká místo mé jednotky.
Ale vám, vdově po německém důstojníku, to říci mohu. Vracím se do hlavního stanu. Ach, tam. Nezávidím vám. Kvůli tomu, že odjíždím, bych vás chtěl o něco poprosit. Mohla byste mi, prosím, věnovat celý svůj den. Bude to nejkrásnější den mé dovolené. S radostí, Hanzi. Děkuji vám. Budu na to moc rád vzpomínat. Takže zítra? Zaskočil jste mě. Zítra mám několik důležitých věcí k vyřízení. Přeležme to na pozítří. Pozítří nemůžu já. Je to škoda. Mohli bychom to udělat tak, že byste byla v 6 hodin zpátky. Jak jste přišel na to, že musím být zpátky v 6? Obchody jsou otevřené do 8 hodin. Myslel jsem, že musíte něco koupit. Je už pozdě. Poslední sklenička. Víte, proč jsem souhlasila s dnešním setkáním? Protože se mi líbíte. Až tak se mi líbíte, že si nevšímám drobností. Takže například lží, která mi říkáte. Rozumíte mi dobře. Cože lži? Nerozumím. Můj muž nebyl 3 týdny před smrtí v Gdaňsku. Neviděli jsme se od začátku války. Nebydleli jsme spolu. Nemohl vám ukazovat mé fotografie prostě proto, že mě nenáviděl. Ingrid. Půjdeme už, Hanzi. Přijďte ke mně do kavárny před odjezdem. Rozloučit se. Doprovodím vás. Ne, děkuji, poradím si. Promiňte mi, ale pro dnešek mi vaše společnost stačí. Gestapo dostalo zprávu, že v tom domě někdo poslouchal londýnské rádio. Spletli si patra. Hubert měl nervy v háji, když je slyšel za dveřmi. Rozumím. Je to jisté? Tak jako všechny mé zprávy z gestapa. Spíše ano. Mám nové zprávy od čísla 2. Christiansson se vrátil dříve a stavil se v hotelu Excelsior. Vím. Má pokoj 223. To souhlasím. Mělo to být tak, že den potom, kdy měl být šéf zatčený, kdy spáchal sebevraždu, se měl setkat Christiansson s šéfem a předat mu nějaké mikrofilmy z uhelného doloru. Číslo 2 o tom setkání věděl. Je jasné, že kdyby Christiansson zradil šéfa, neměl by u sebe ty mikrofilmy. Číslo 2 to zkontroloval. Christiansson má ty mikrofilmy. Co ještě? Když jsem šel sem, všimnul jsem si, že Emma Schmidtová navštívila Pfeiffera. Zajímavé. Dávejte teď pozor. Když dnes nepřijdu na to setkání v 7, mám problémy. Tak hned informujte centrálu. Ode mě se nic nedozvědí. Vy všechno zničíte a přerušíte kontakt s celou pěticí. Ano. Doufám, že jste se nějak pojistil. Půjdu tam na poslední chvíli. Když bude záclonka odhrnutá, hrozí nebezpečí. Jako v románu. A od Ingrid Heitzerové jste se něco dozvěděl? To spíš ona ode mě se něco dozvěděla. Pamatujete si toho Sturmaufírera, se kterým byla v divadle? No. Nejspíš je to jeho milenka. Dobré místo na pozorování. Postel Sturmaufírera. Znova si pil, idiote. Poslouchej, Fritz. Mlč. Dal jsem ti tu šanci, protože jsi můj bratr. Důstojník SS, který dovolil vyfotografovat koncentrační tábor a dopustil to, že se ty fotografie dostaly na západ, si zaslouží smrt.
Jen moje zásluhy tě zachránily. A moje oddanost Hitlerovi. Přece jsem ti říkal, že jsem nevěděl... Četl jsem v raportu, že jsi se opil jako prase. Jestli nepřestaneš pít, Eriku. Slibuji ti, Fritzi. Ale chápej, v tom prašivém hotelu se člověk může z nudy jít oběsit. Je to hrozné, skákat kolem hostů, jak kdybych byl poskokané Sturmführer. Na co čekáme? Čekáme na člověka, který se představí jako von Hagen a bude chtít pokoj 217. Jen takhle přijdeme na stopu nepřítele. Nevinní si neberou život kyanidem. Ten hloupý Kopke se otrávil dříve, než něco stihnul říct. Nevím ani, pro koho pracoval, jakou měl funkci, koho kontaktoval, ale chycení toho muže z čísla 217 nám pomůže odhalit všechny. A to díky tobě, Eriku. Řeknu to Reichsführerovi, budeš zase oblíbený, ale musíš přestat pít. Kdy ten chlap přijede? Eriku, nebuď idiot. Může přijet dneska. A může přijet za 2 měsíce. Ale přijede. Určitě přijede. A pak stačí jeden tvůj telefonát. Dej ho do pořádku. No. No tak. Čím mohu pomoci? Je mi líto, ale nemám volné pokoje. Domluvila jsem se tu s panem von Hagen. Už dorazil? Ne, ještě nepřišel. Ale pan von Hagen vás o tom informoval. Ano, jistě, řekl mi, že mám dát klíče každému, kdo se na něj zeptá. Prosím. Tak tady. Je to pokoj 217, první patro. Koupel na telefon. Zůstanete na noc? Pokud ano, prosím o doplnění nezbytných formalit. Kdybych se rozhodla, že zůstanu, tak se přihlásím večer. Jestli se bude ještě někdo ptát na pana von Hagena, pusťte ho do pokoje 217. A tady máte peníze od pana von Hagena na 3 měsíce dopředu. Mám vám je předat. Děkuji vám. Frederiku? Co je s Erikem? Do rána se určitě vzpamatuje. Čertu s tím telefonem. Co se stalo, pane Lemere? Omlouvám se. Prosím? Že přicházím brzo, ale... bojím se, že... Prosím, pojďte dál. Co se stalo? Jsou tu nějací lidé. Bojím se, že něco vědí. To vy máte na prodej kostěné knoflíky ke kožichům? Ano. Promiňte, brala jsem vás jako prodávajícího a vy jste přitom majitel hotelu. To já se omlouvám.
No, úplně jsem zapomněl. Co se děje, prosím? Myslím, Erika. Jaké má telefonní číslo pokoj 217? 17-297, ale ten telefon... Už funguje, nech mě. Haló? Paní, ale proč křičíte? Co se děje? Haló? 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 Na pokoji 217 se něco stalo. Nějaký muž běžel směrem k východu pro personál. Je pozdě, stihnul utéct. To byla střela z blízkosti. My jsme ale nic neslyšeli. Ano, to je pravda. Prosím, odejděte i hned, prosím. Prosím, ano. Kdo to je? Přišla před několika minutami a řekla, že se přihlásí večer. Máme stále kontroly. Volal jsem jí, aby ty formality doplnila co nejrychleji. Ona začala křičet. Přiběhl jsem sem. Vrah na ní musel čekat. Pojďme, Frideriku. A vy zavolejte policii. Ničeho se nedotýkejte. Vše musí zůstat tak, jak to bylo. Vím, pane poručíku. To je ale doba. Taková krásná žena. Viděl jste také toho utíkajícího muže? Nikoho jsem neviděl. Chodba byla prázdná, než jsem tam dokulhal. To je ta zatracená památka z Verdenu. No a pak jste mě dohonil. Tak teď počkáme na policii. Ano, už je 6:05. Přišel jsem jen na chvíli, protože jsem si s někým domluvil na 6:45. A tady se stalo tohle. Musím si zatelefonovat. Telefon ještě nefunkční? Ne, už funguje. Asi ne. Není signál. Mlčí jako zakletý. Nerozumím tomu. Šéf otcu telefonoval k té mrtvé. Jestli tak můžu o té krásné ženě mluvit. A víte co? Říkal jsem vám, že včera jsem měl vidiny? Že žena, kterou jsem neviděl vcházet do hotelu, z něj vycházela? Vsadil bych se, že to byla tahle žena. Policie přijede za chvíli. Pane poručíku, můžu s vámi chvilku mluvit, prosím? To vy jste mi nabízel kostěné knoflíky ke kožichu. Knoflíky? O čem to mluvíte? To, co se tu stalo, vám podrásalo nervy. Jděte si lehnout a odpočinte si. Ano, jsem z toho trochu nervózní, musím přiznat. Teď už musím jít. Přišel jsem do hotelu, když už bylo povšem. V případě čehokoliv mi to můžete dosvědčit na policii. Vrátím se za hodinu. Ano, pane poručíku. Je dobře, že jste už přišel. Dělal jsem si starosti a přišel jsem dřív. Číslo 2 je mrtvé. Jo. Ingrid. Víte, kdo jí zabil? Ano, ale nevím ještě proč. Nejdůležitější je, že síť je čistá. Zrada přišla zevnitř. No, od zítřka se dáme do práce. Rozkaz.
to jste vy, pane poručíku. Ti Angličané vás nenechávají spát. Přišel jste se podívat? Ne, přišel jsem si popovídat. Obchodují jen s knoflíky z perlové hmoty. Jen klid. Popovídáme si. Proč jsi ji zabil? Byla to agentka gestapa. Lžeš. Ty jsi agentem gestapa. Zradil jsi von Hagena. Ne, já ne. Oberstundarführer říkal, že na něj přišli náhodou. Měl náhradní klíč, od pokoje 217 během noci prohledali všechny hotely v okolí. Pak mě vzali s sebou. Víte? Mlátili tě? Ne. Ukazovali mi mlácení. Byl jsem oddaný panu von Hagenovi, nezradil jsem ho. Proč jsi mu byl oddaný? Nechceš mluvit? Pomůžu ti. Pan von Hagen o tobě něco věděl, o čem si nechtěl, aby se dozvědělo gestapo. A proto si zabil tu ženu. Bál si se, že to ví i ona. Co to bylo? Rozvědka? Ano. Pro Francouze. Von Hagen věděl všechno a vydíral mě. A tu ženskou by si vzalo gestapo a vykecala by všechno. O tobě. O vás také. Kdo ti pomáhá? Poslali mi Erika, ale opil se jako prase. Nechci tě zabíjet, uděláš to sám. Kyanit. Na, vezmi si ho. Dávám to sem. Máš minutu čas. Ne! V českém znění spolupracovali Oto Rošecký, Dalimil Klapka, Tomáš Juřička, Ivana Měřičková, Svatopluk Šuler, Ladislav Cigánek, Radovan Vaculík, Jindřich Hinke, Zdeněk Hes, Jaroslav Horák, Josef Nedorost, Ivo Novák, Jan Pohan, Helena Bendová, Michal Kraus, Václav Merhaut. České znění vyrobila Digimedia v roce 2005.